Dospěli jsme k poslední otázce. Co ve svém celku znamená fatimské tajemství? Fatima nenabízí uspokojení pro naši zvědavost. Ostatně, křesťanská víra většinou vůbec nechce a nemůže být návnadou pro naši zvědavost. To, co zůstává, jsme viděli hned na počátku našich úvah o textu tajemství. Výzva k modlitbě jako cestě ke spáse duší a ve stejném smyslu volání čiňte pokání, obraťte se. Nakonec bych se chtěl ještě jednou zmínit o dalším klíčovém slovu tajemství, jež se stalo právem proslulé. Mé neposkvrněné srdce zvítězí. Co to znamená? Srdce otevřené Bohu, očištěné kontemplací Boha, je silnější než pušky a jakékoliv zbraně. Mariino fiat, slovo jejího srdce, změnilo dějiny světa, protože na tento svět přivedlo Spasitele a díky tomuto ano se Bůh mohl stát člověkem v našem prostoru a zůstává tak navždy. Vidíme a zakoušíme stále, že zlo má v tomto světě moc. Má moc, protože naše svoboda se stále odvrací od Boha. Avšak od doby, kdy sám Bůh má lidské srdce a obrátil tak svobodu člověka k dobru, k Bohu, nemá svoboda v konání zla poslední slovo. Od té doby platí slova: ve světě budete mít soužení, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. Janovo evangelium, 16. kapitola, verš 33. Fatimské poselství nás vybízí, abychom důvěřovali tomuto příslibu.